Je strašně hodně, že si to hodně. Jako, jsem to vždycky říkal, že jako fleně se to musí křít, že je to ta radost. Tady máme to druhou desku, jsem mohl do sebe vlápit. Jsme s klukama chtěli strašně takovou zvláštního a takového mimořádného, aby nám tu desku pokřtil. Nám se podařilo sem dovést člověka, který vás určitě překvapí a potěší. A bych chtěl přivítat tady na pódiu Mikea Spirita! Zdravím plénu, moje jméno Mike Spirit, je mi cťou pokosit album. Můžem povedať, že legendárnej československé rockové crew Charlie Strait. Preto na to pokosíme, ale chlánom zaželám veľa inšpirácie. To, čo pre muzikant, to veľmi dôležité, ale tiež aj veľa tvorivej nespokojnosti, aby ste boli stále lepší a stále napredovali. Veľa úspechov, ale aj veľa neúspechov, z ktorých sa poučíte, budete zase lepší. Veľa pekných koncertov, jak je tento, s eufóriou a s dobrou náladou a s dobrou vibráciou. Ale aj veľa momentov, kedy srdce bije pomaly, tak hovoríte im. A takisto veľa zdravého sebavedomia, veľa pokory, nech žije Charlie Strait, the real. Charlie Strait.